Čau. Právě nám vyšel nový trailer na Diablo 4 Vessel of Hatred, expanzi, která má přijít už 8. října. Tenhle ten trailer nám vyšel v rámci Gamesconu, který jsme si společně streamovali a ještě si o něm budeme dělat spoustu videí. Takže určitě nahoďte like a odběr na tenhle kanál, ať o to nepřijdete. V novém traileru jsme se podívali na takový krátký animovaný úsek, ve kterém jsme se dozvěděli něco málo o Mercenaries. Mercenaries jsou samozřejmě noví žoldáci, na který se společně můžeme právě v expanzi těšit. Zatím to vypadá, že se můžeme těšit na 4 druhy těch žoldáků, alespoň teďka na začátek expanze, a budou tam 4 archetypy. Něco jako obránce, support, potom lukostřelec, který vám bude doplňovat DPS, který ho vidíte tady za mnou. Potom tam ještě bude taky barbařice, taková burka, která prostě naskočí dovnitř, bude asi to všechno bruteforceovat a tak dále, možná i potenciálně trošku tankovat. No a v neposlední řadě nás čeká ještě jeden archetyp, a to je tenhle ten klučík, který ho vidíte tady, takovej nějaký napůl démon a napůl člověk asi, něco podobného, který se umí specializovat na ohnivou magii a případně se proměnit do mocného démona, který prej údajně připomíná malýho diabla. A v některých snímkách to dokonce vypadá, jak kdybyste za něj mohli hrát, ale já si myslím, že to je blbost, že to prostě má jenom Blizzard udělaný v rámci toho pozicování té kamery. A můžete tady vidět všechny ty archetypy, vidíte, že každý ten mercenary má nějaký unikátní schopnosti, například ta barbařice umí přitahovat nepřátele k vám, ten štítař umí blokovat prostě projektily a všechno možný, a i tenhle ten lukostřelec umí dělat DPSko a třeba ten malej kluk umí dělat tu magii. Za mě vypadá to docela zajímavě, jsem rád, že to má velký, distinktivní, jako nějaký schopnosti, a taky, jestli jste se podívali správně, já tady jako stopnu ten trailer, tak každá vlastně ta klasa vypadá, že bude customizovatelná. Že má různý ty skilly, za prvý, tady vidíte třeba, že ten štítař, tak ten prostě má tady obranný kouzlo, no ale zároveň ten potom třeba hází nějaký štít před sebe, takže nejspíš bude jako si vybírat, jestli chcete být víc na útok nebo víc na defenzivu, ale ten větší jako patrnej důsledek těch různých proměn je třeba to, že ten kluk může nejspíš používat nějaký ohnivý spely, pak má patrně nějakou ultimátku, do který se může přepnout on sám nebo možná i vy. Tady v tom záběru třeba je vidět jenom ten démon, jak kdybyste za něj hráli jako v podstatě vy, ale já si myslím, že to má, jak jsem říkal, Blizzard jenom tak udělaný pro tu ukázku, protože tady vidíte už nohu Roguny a tady vidíte, jak ta Roguna už vlastně chodí do toho snímku. No a potom, když se podíváme trošku dál, tak si můžete všimnout, že vlastně tady, třeba jako příkladu v týhletom snímku, tak najednou on se změní vlastně na takového spíš jako voidovýho démona a používá prostě nějaký fialový kouzla. Takže pravděpodobně se bude jako fakt měnit třeba i elementy těch mercenaries podle nějakého vybavení nebo zase podle nějakého systému podobně, jak byly třeba ty robůtci. Takže zatím to vypadá docela dost zajímavě. Dozvěděli jsme se ale ještě mnohem víc informací, dozvěděli jsme se taky věci, které nejsou přímo v tomhletom traileru. Ale například to, že nás čekají dvě nové endgameové aktivity. Jedna z nich bude několika patrový dungeon přímo pod Kurastem, ve kterém si sami budete moct vybírat obtížnost a taky odměny. A neměli jsme k tomu ještě víc info, to přijde nejspíš 21. během jejich vlastního panelu na Gamescomu, který si samozřejmě v tom respektovaném čase potom nějakým způsobem zohledníme a natočíme video toho 21. nebo 22. No a taky jsme se dozvěděli, že samozřejmě se můžeme těšit na ten novej 12členný kooperativní PvE režim ve stylu vlastně dungeonu, který taky bude mít několik vlastně cest k tomu dokončení a budou tam různý nástrahy, který bych možná očekával, že se možná i vrátí pasti ze třetí sezóny a zase tam bude jakoby spousta nástrah a tak podobně. Takže dva nový velký endgameový systémy, o kterých zatím ještě úplně moc nevíme. Každopádně máme se rozhodně na co těšit a vidíte, že tady nám jenom potvrdili datum a naštěstí Diablo 4 se nepřidává tenhle ten rok k těm hrám, který se teďka furt odkládají. Tady už máme samozřejmě článek i na Bobheadu a můžete se podívat, že vlastně ta 12členná jakoby kooperativní endgameová akce se jmenuje Černá citadela a tady si můžete podívat jenom na concept art, jak to vlastně bude vypadat a nejspíš vlastně budete mít několik jakoby cest k tomu dokončení nebo možná i různých obtížnostních úrovní, zatím o tom opravdu moc nevíme. Mě docela hodně zaujala ta multilayerová vlastně kopka pod tím Kurastem, protože to mi připomnělo právě Diablo 1, kterou teď hraju na streamu, takže kdybyste na hru nevěděli, můžete mrknout i
i na můj stream. No a tady nám víceméně nepíšou nic moc extra, jenom to, že vlastně zítra bude už nějaká ta exkluzivnější nejspíš informace toho 21. ohledně toho dalšího revealu. Co je rozhodně super, tak si taky můžete všimnout, že nám Blizzard dal novou odměnu pro všechny už mající vlastníky ultimátní edice, anebo ty, co si to koupí teďka, ten pre-order, a dostanete nový křídla. Takže Blizzard se chytil za nos, skutečně jako uslyšel, že ty původní křídla se moc lidem nelíbily, mě osobně třeba vůbec, a dostali jsme nový tyhle ty ohnivý křídla. Myslím si, že jsou parádní, že sedí k aktuálním třeba i setům, co byly jakoby v rámci Battle Passů, prostě k té ohnivý sezóně, co teďka byla tý pekelný, takže na tohle se velmi těším. Měli byste je mít už teďka přístupný, teďka v této hře, potom, pokud máte stažený update. Ten nový update, který měl přijít 21. se na PC trošku zdržel a měl by vyjít teda zítra zhruba kolem té 6. hodiny ráno nejpozději. A jsou tam prej kolem toho nějaký prostě potíže. Na konzole už to jde stáhnout a na konzolích už si ty křídla dokonce můžete i vybavit údajně. Jo, nemám konzoli, nemůžu to potvrdit, ale čekal bych, že ten update na PC přijde velice záhy. No a nemůžu tady samozřejmě nemluvit o Path of Exile 2, to byl další velký reveal na RPG, který na Gamescomu proběhl. No a to je samozřejmě totální přepal, nádherný cinematik, dokonce bych řekl, že snad lepší než v tom Diablo 4, který nám ukázali teďka v rámci toho Gamescomu, samozřejmě ne toho, který byl k expanzi. A hlavně je důležitý, že si hru budeme moct hrát v Early Accessu, ale nebudu vám to ještě říkat kdy, podíváme se pěkně na ten trailer. Vypadá to parádně, vypadá to, že budeme mít konečně nějaký pořádný hluboký lore. No a teď už to začíná. Tady u toho jsem měl moje husinu. Výborný gameplay, výborná grafika. Těším se na to. Now, are you ready to fulfill your destiny? A teď si počkejte. Teď to přijde. Yes. I am ready. 15. listopadu Early Access. Takže žádná beta, nic podobného, budeme moct všichni hrát 15. listopadu. Vyjde nám to krásně, 8. října expanze do Diabla 4, poexpíme, vylevlíme, natočíme a pak jdeme na poječku dvojku. Takže si hoď odběr, dej i like na tohleto video, komentář, sdílej, dej si členství, kde jsou různý výhody jako videa s předstihem a podívej na naše sponzory X-Zone a TS Bohemia v popisku videa. Měj se skvěle, čego.